Čau lidi, mám tady další video. Bude to úplně jenom krátký vlog. Dneska jsem si byl vyzvednout nový koření a chtěl bych to vlastně ukázat. Tady jsem si jenom položil dozy, abyste viděli, jak si to koření skladuju. Do čeho si ho skládám. Já jsem to už ukazoval, ale klidně to ukážu znova. Lidi, objednal jsem si nějaký nový pikantní koření z internetového obchodu levnékoření.cz. Jdeme to rozbalit. Už mi nějakou dobu docházelo. Je to hlavně jenom pikantní koření, jo? Je to všechno, vlastně celá objednávka se týká jenom pikantního koření. Mám tam asi jenom dva další vzorky, ale jinak je to všechno pálivý. Takže lidi, jestli máte rádi pálivý koření, tak tohle video by mohlo být pro vás. A ještě bych sem chtěl říct, že to vlastně bude jenom obyčejný vlog. Normálně bych dělal unboxing, ale já už jsem unboxing nějakého koření dělal, já už mám tuším asi dvě videa na kanále, kde jsem rozbaloval koření. Takže uděláme jenom maličkej, krátkej vlog. Doufám, že to nebudu moc okycávat. Hele, jdem to rozbalit. Dneska jsem si to byl vyzvednout. Dokonce jsem byl zrovna na streamu. A hrál jsem Elden Ring a pak mi zavolal týpek na mobil, že už má balíček tady. Takže jsem musel jsem dát rychle pauzu na streamu a musel jsem rychle vyběhnout před barák. Tady je to tak divně zalepený do prčic. Jak je to zalepený tady? Je se to... Dobře, máme to. Máme to, dobrý. Jinak lidi, strašně se teďka oteplilo, jo? Je úplně strašný horko, mě přijde. Přes den je teďka 19 stupňů. Doteďka byla strašná zima a najednou je docela velký teplo. Už to začíná být zase nepříjemný pro mě. Já strašně nesnáším teplo. Lidi, koukám, že mi tady dali nějaký sušený jabka. Oni vám tam občas dají nějaký dáreček. Tyhle jabka jsem si vůbec neobjednal. To byl nějaký dárek přímo z toho e-shopu. Podíváme se na ten papír. Hele, je to levnékoření.cz. Pokud máte rádi koření, rádi vaříte nebo ochucujete si jídla, tak si můžete objednat, můžete to zkusit. Ten obchod už objednávám asi po třetí v tom obchodě, takže naprosto bez problému, klidně můžete platit i dopředu, cokoliv. Nemusíte se bát, že by vám to nedorazilo. Ale tady mám, byla to objednávka asi za 1400 korun. Za 14 stovek. Dobrý. Ale já to pak zkontroluji, jestli to máme všechno. Ale tak ty jablka jsem si neobjednával, to jsem dostal jako dárek. A domova žebra, na tohle se těším. To je hodně pikantní koření. Má to takovou zvláštní chuť, je to takový, já nevím. Mně to přijde takový sladký a pálivý zároveň. A trošku i slaný zároveň. Je to taková kombinace několika různých věcí. Je to prostě sladko, pálivý, slaný. Strašně mi to chutná tady tohle. Lidi, a ještě jsem zapomněl říct jednu věc. Tohle vlastně už byla objednávka na jistotu. Já jsem si minule objednával nějaký vzorky. A ty, co mi vlastně chutnali, tak jsou teďka právě v té objednávce, ale ve větším množství. Takže Adamova žebra už třeba vím, jak chutná. To všechno už je pro mě opakovaná objednávka, jo? Není to nic novýho. Takže Adamova žebra, strašně dobrý pikantní koření. Můžete zkusit, můžu fakt doporučit. Tady tohle je strašně dobrý. Drákulova smrt. Tady jsou vyloženě semínka nějakých chili papriček. A je tam přímo namletá. Jsou tam různě rozemletý kousky těch palivých papriček. Je to strašně dobrý. Tady mám druhý balení po 200 gramech. Já jsem si vlastně objednal ty nejlepší, co mě chutnali, jsem si objednal dvě balení po 200 gramech. Takže máme 400 gramů. Tady jsou ty žebra. Ale tady musí být ještě jedny žebra. Máme je tady. Adamova žebra. Taky 400 gramů. A pak ještě, jo, andělská křídla. To bylo taky hodně dobré koření. Tady tyhle tři koření, tohle je všechno pálivý koření. Pikantní. Hele, kdybych měl asi hodnotit, který z nich je nejpálivější, tak si myslím, že to jsou ty andělská křídla. Andělská křídla si myslím, že pálijou nejvíc. Potom Drákulova smrt a Adamova žebra, ty jsou taková prostě víc do sladka. To je víc takový sladký. A ještě bych chtěl říct, lidi, že vlastně, že jakoby chuť,
chuť se strašně špatně doporučuje. To, co chutná mně, nemusí chutnat vám. Všichni máme úplně jiný chuťový pohárky a prostě úplně jinou chuť na jazyku. Takže to, že to chutná mně, neznamená, že to bude chutnat vám. Takže vám dalo by se říct, nemůžu říct, co je prostě dobrý, protože pro mě to je dobrý, ale pro vás to může být špatný. Takže si to musíte nějak přebrat po svým. Ale je to prostě pikantní tohle všechno a je to fakt dobrý. Mě to chutná strašně. Angelská křídla taky. Takže tohle máme hele po 400 gramech. Tady mám ještě mletej bílej pepř. Ten mi taky chutnal, ale tím jsem si nebyl už 100% jistý. To jsem si vzal jenom jedno balení, abych toho zbytečně neměl moc. Ten bílej pepř už jsem si tolik nepamatoval, tu chuť. Ale pamatuju si, že jsem ho měl poznačený. Já si vždycky dávám do záložek vlastně po tomto zboží, co mi chutnalo, abych věděl, že si ho mám koupit znovu. A tohle jsem tam měl poznačený. Hele, tady máme nějaký chili papričky, floky. Koukám, že to vypadá úplně skoro stejně jak Drákulova smrt. Sušené chili floky. Paprikové floky. Tak to vypadá, že to je součást tady toho. Tady vlastně máte Drákulovu smrt, koření, což je kombinace, více věcí. A když to chcete samotný, jenom ty pomletý chili papričky, tak si koupíte takhle, chili papričky. Mám tady houbový koření, to jsem si vzal ještě vzorek, protože jsem si nebyl jistý tou kvalitou toho koření. Já si myslím, že houbový koření nejlepší bylo na e-shopu bencor.cz a já jsem právě chtěl ještě vyzkoušet tady u tohohle. Ale když se na to kouknu, tak tohle bylo méně kvalitnější, to si pamatuju. Tady vyloženě máte jenom prášek, že nevidíte ty houby. Takže si zkuste koupit spíš houbový koření z bencor.cz, tam přímo vidíte namletý kousky hub. Hele, koholký směs, tohle byl vzorek, tohle byl pálivý vzorek, který jsem si chtěl vyzkoušet. Koholký směs. A pak ještě adobado. To by mělo být taky pálivý. Je tam napsané něco pálivýho. Ale to možná nebude pálivý. Tam nevidím, že by tam byla nějaká pálivá ingredience. Tak možná se pletu. Mělo to být vyloženě jenom pálivá objednávka. Možná, že tohle pálivý nebude. Adobado. Je to nějaký červený. Uvidíme, zkusíme to. Lidi, to by mělo být všechno. Hele, máme to všechno asi. Angelská křídla dvakrát. Adamova žebra. Drákulova smrt. Bílej pepř. Hobové kořen, kouký směs, adobado a chili papričky. Dobrý, máme to. A navíc jsem dostal jako dárek sušený jablka. Ale to si dám třeba do ovesné kaše. Já si občas kupuju ovesné kaše. Já vám to můžu klidně ukázat, já to mám hnedka tady po ruce. Ale ovesné kaše si kupuju, tady tyhle. A nebo tady tyhle. Ty jsou taky dobrý. A nebo tady mám s malinama. Já mám docela rád ovesné kaše. Když si koupíte ovesnou kaši, můžete si do toho dát různý kusy sušeného ovoce. Jako třeba sušený jablka. Lidi, dáme to zpátky a já se hodně těším zítra na snídani. Já si dávám to koření většinou k míchaným vejcím. Já strašně miluji míchaná vejce. A já jsem dneska měl teda na snídani, takže si budu dávat zase až zítra. Těším se, hele, já si dám Adamova žebra. Adamova žebra si musím rozbalit hnedka. Já si vytáhnu nějakou pixlu a hnedka si to dám do pixly. Hele, dáme to zpátky. Tohle tady. Tady. Hele, tady ty vzorky. Takhle. Čili papričky, pepř. Houbové. Sušená jablka. Adamova žebra si dám do sáčku, do pixly. A papír už nepotřebuju. Lidi, takže super. Všechno je v pohodě. Koření jsem si objednal. Lidi, to by mělo být zatím všechno. Byl to jenom úplně maličkatý, krátký videovlog. Chtěl jsem vlastně říct, co jsem si objednal novýho, na co jsem měl prostě chuť. Hele, ještě přemýšlím, že bych si objednal oříšky nějaký, arašídy. Mám strašnou chuť na arašídy. Koupit si třeba arašídy ve wasabi nebo něco podobného. Mám strašně na něco chuť. Uvidíme, já se ještě mrknu, jestli si něco objednám dneska, nebo to nechám na příště. Legi, zatím čau a mějte se hezky.